Co se týká dnešní přednášky, tak vám chci představit Jana Husra. On sám o sobě s nadsázkou říká, že je samozvaným znalcem ruského prostředí, což není pravda. On je dobrým znalcem ruského prostředí, protože v Rusku studoval vysokou školu. A dneska nám řekne ve své přednášce něco o nové chronologii, to znamená dějiny, jak je neznáme, jak jsme se je neučili ve školách. A musím říct, že jsem četla knížku, kterou pan Husek překládal a sám vydal ve svém vydavatelství Zakázané vzdělání. Jmenuje se Jiné dějiny Římského impéria. A když jsem tu knížku přečetla, tak mi spadla brada. A říkala jsem si, jak je možné, že nás ve škole tak obelhávali. A ne, že by ta historie byla upravená. Ona je diametrálně jiná. Takže já jsem ráda, že tady můžeme pana Buska přivítat, aby nám řekla, jak to je. Takže pěkný večer, užijte si tu přednášku a předávám slovo. Děkuji za bohatou čas. Děkuji, že jste si udělali dneska čas. Chtěl bych vám dneska tedy povědět něco o nové chronologii. Dříve než se k tomu dostanu, chci zmínit tedy moje prakticky tedy nakladatelství Zakázané vzdělání. Nebudu si vymýšlet, ten název mě napadl mě spontánně, prostě jestli jsem to někde slyšel, už nevím. Ale dneska jsem velmi rád a myslím si, že když se řekne, když se mluví o vzdělání, tak lidi obyčejně kritizují současný vzdělávací systém, že velké děti nebo prostě studenty zapamatování nějakých dát, nějakých jmén, míst, prostě nějakých událostí dějiných a nevede přemýšlení. Já si myslím, že knihy, které vydávám, především vedou lidi přemýšlení, ať už se jedná o moji prvotinu Dobšunky, která přepadne Stalina, což je úplně jiný pohled na dějiny, předválečné dějiny, na Hitlerovu cestu. To období jsem nazval politickým Karlingem, protože tam, komu to namazali, tak tam prostě Adolf Alojzovič uhnul. Potom mám čtyři díly Křivých zrcadel. Po nich přišly jiné dějiny. A jako poslední, v současné době poslední knížku mám Stalinovu ekonomiku. Pokud mám tady někdo z přítomných něco proti soudu Stalinovi, tak ho uvidím, o Stalinovi tam není prakticky nic. Prostě ta ekonomika nese jeho jméno. Je to popis ekonomických nástrojů, které nejsou originální, Stalin nevymyslel, Stalin je jenom použil a nějakým způsobem dotáhl do vysokého stupně dokonalosti. A je na tom zajímavé to, že právě tím, jak to nevymyslel, takže tyto metody byly v minulosti už používány na opakované vylízávání se z nějakých výdej a z katastrof. A nějaká taková katastrofa na nás čeká, je pro nás připravená, tudíž mi přišlo velmi hodné tu knížku vydat. Příští týden ve středu bychom si toto setkání mohli zopakovat a bude věnováno právě té Stalinu ekonomice. Takže to Zakázané vzdělání je právě to vzdělání, které podněcuje to myšlení. U této knihy Jiné dějiny Římského impéria se mě lidi ptají, ty tomu vážně věříš, ty si jako myslíš, že to je možný.
Já říkám, pro Boha, jako, kdo jsem já? Já nejsem žádný ani studovaný člověk, akademik, vědec, prostě autorita. Já jenom prostě jsem si řekl, že zúročím svoji znalost ruštiny a budu vyhledávat zajímavé ruské autory, které prostě mají zajímavé myšlení, zajímavé názory, umějí své názory předkládat, umějí se za ně být. A to je mé práce. Já myslím, že žádná utilita. Jestli to je nebo není pravda, je těma jenom na každém z vás, kdo se vám připadá věrohodné nebo ne. A není důležitý, jestli to je nebo není pravda. Opět, z hlediska zakázaného vzdělání je nejzajímavější to, že ten autor to vidí a já jsem to do té doby neviděl. A přitom takovou knihu, jakou napsal ten Alexander Tamanský, může napsat, mohl napsat každý absolvent humanitního gymnázia. Tam není prostě vůbec nic nedostupného, nic originálního, čerpal z pravidla z Wikipedie nebo z internetových stránek některých muzeí. Nová chronologie, co to je? Je to zpochybnění současného moderního výkladu dějin. Slovní spojení nová chronologie zavedli dva zase teda ruští akademici, matematici, Fomenko a Nosovský, kteří patří do okruhu badatelů historie. Nebyli první. Prvním z nich byl nějaký zajímavý člověk s takovým typicky ruským jménem, jmenoval se Nikolaj Morozov. A byl to ročník, teď si nepamatuju přesně, 1854. Asi tak. Byl to člověk vzdělaný, nadaný, za cara, že jo, car byl na rodě 1953 a car odešel 1917, tak z těchto let strávil tuším 23 let ve vězení, či si za nějakou lipárnu, posledních 6 strávil za nějakou báseň. A potom tedy po revoluci se v těch 20. letech dostal do zakládané Ruské akademie věd a tam začal působit právě v rámci toho revolučního dění a revoluční nálady začal zpochybňovat ty dějiny a vypočítal, že pokud Ježíš Kristus byl, potom to tedy vypadá, že podle toho Morozova, že byl někdy ve 12., ve 13. století, ale ne 2000 let zpět. Jinak jako vědec to byl mnohosměrný, mnohoprofilový, stýkal se s Mendelejevem a nějak mu tam něco napovídal, když Mendelejev vyráběl tu tabulku těch prvků. No a s Morozovem to nějakým způsobem zapadlo. Během socialistické doby zpochybňovat dějiny nebylo moc v kurzu a v době perestrojky a té glasnosti, což znamená jakoby možnost právo hovořit, vyjadřovat se k čemukoliv, se na zpochybňování dějin zase přišlo a vrátilo se k tomu. Fomenko a Nosovský tedy mají ten největší díl, jednak proto, že jako matematici a akademici přišli s tím, že na území dnešního Izraele nebylo nikdy zatmění slunce, alespoň v těch dějinách, o kterých lze uvažovat. Jo? My víme z Bible, že když Ježíš Kristus vydechl naposledy, takže došlo k nějakému zemětřesení a zatmění slunce. Není to úplně nemožné, protože podle Alexandra Tamanského Jeruzalém, tehdejší Jeruzalém byl jinde, ne v Izraeli, jo? Ale
s tím přišel Tamanský až teď, za Fomenka a za Nosovského byl ještě Jeruzalém tam, co je. Takže oni přišli s tím letím a v jehlasu se jim, této dvojici, dostalo díky tomu, že je hodně propagoval a prosazoval známý šachista Karpov. Jinak s nějakým brouzdáním po internetu bych asi vyjmenoval nějakých 20-30 jmén badatelů, kteří se věnují nové chronologii do té míry, že něco publikují, většinou se publikuje na internetu. Konec konců i Alexander Tamanský měl internetovou knihu v PDF. Je to taková zajímavost, že upozornil mě na něj jeden z mých čtenářů. Pátral jsem po něm asi rok, protože Tamanský je pseudonym. No nakonec Tamanský začal produkovat svá videa, která do určitý míry kopírují text té knihy, něco vynechávají, ale obsahově už se dostali tak asi na 3 takovéhle knihy. Zavolal jsem mu, dohodli jsme se, chtěl jsem, aby mi dal právo přeložit do češtiny tu jeho PDF-kovou knihu, on řekl ne, já už jsem dneska daleko dál a když to zaplatíš, tak já napíšu novou knihu. Napsal tedy novou knihu, sám si ji vydal, no a já jsem se pak ještě chvíli tejral s překladem a nakonec teda kniha vyšla. Kniha se prodávala poměrně úspěšně, řekněme 14 měsíců a pak jsem mezi objednávkami objevil paní Soňu Pekovou, takže jsem jí zavolal a říkám jí, prostě vybral jste si hezky, ale já bych vám doporučil ještě něco a objednávku jsem jí dovezl spolu s tím letím a řekl jsem jí, že byl bych moc rád, kdybyste mi řekla, co si o tom myslíte, tak mi to teda pochválila takovým tím zdvořilostním vystupováním, na jaké jsme u ní zvyklí. A aniž by mi cokoliv řekla, tak 23. prosince s tou knihou zamávala do kamery na YouTube. No a strhlo se peklo, no, myslel jsem si, že málem nepřijedu, protože se mi ten prodej takřka zdvojnásobil. No. Ale už to opadá. Tak, čili takhle nějak okrajově jsem chtěl uvést ten obor Jiné dějiny. V podstatě badatelé z jiných dějin se všichni shodují na tom, že ty dějiny jsou prostě jinak. Ale už potom se každý z nich rozbíhá, jak co do datování, tak co do výkladu. Někdo říká, že Ježíš Kristus je prostě z hrdina z roku někde kolem 1200, jiní ho vidí někde ve středověku, 1400-1500, jiní ho vidí ještě později. A ti autoři se dále potom ještě liší v tom, jakým způsobem tu látku předkládají. Ti hlavní protagonisté, Fomenko a Nosovský, jsou vědci, jsou akademici, jsou matematici a jejich knížky bych si překládat vůbec netroufl, protože ty texty jsou nesmírně složitý, je to plné vzorečků, prostě popravdě řečeno o tom ani nerozumím. Je tam taková zajímavá věc, že oni vykládají, že ty jednotlivé události, ty jednotlivé společenské procesy se nějakým způsobem vymyslí a pak se projektují do té minulosti třeba několikrát. Jo? Čili když si spočítáte, já nevím, když srovnáte nějakého středověkého hrdinu, nějakého papeže, nějakého císaře, nebo potom třeba nějaký tamhle sumerský příběhy, tak většinou je to postavené stejně. Teď nedávno mě dostrklo do očí, že Adolf Hitler
se dostal k moci stejný počet let po Napoleonovi jako a stejný počet let po Napoleonovi zahájil válku s Rusy a stejný počet let po Napoleonovi zase, myslím, že zemřel, nebo já nevím. Prostě je to zajímavé, ale ty vzorce těch historických osobností se opakují. Jiní autoři z nové chronologie zase potom utíkají přes příliš ke kosmickým nějakým silám a vykládají prostě takové ty věci, jako se říkají i u nás na internetu, že prostě jsou nějaký ty vesmírné dohody a že přijdou a zařídějí ten pořádek a to. Na to já moc nejsem, to mě moc nebaví. Čili našel jsem si právě toho Alexandra Tamanského, který je velice, velice jako snadný na čtení, snadný na uchopení. A i jeho výklad těch událostí a ta logika těch událostí, tak jak ji vykládá on, mě poměrně velmi dobře vyhovuje, odpovídá. Konec konců trávíme spolu v rozhovorech dost času. Když je řeč o zkreslování dějin, tak je tady několik takových do očí bijících zajímavostí, nesrovnalostí. Úplně nejjednodušší je cihla. Cihla není žádný high-tech, na výrobu cihly stačí malá formička, našlapat do ní hlínu a buď to nechat na sluníčku, nebo rovnou vypálit. A přitom tedy, když se podíváme na světovou architekturu, tak vidíme, budeme-li se držet výkladu dějin tak, jak je nám předkládán dnes normálně, tak že ve starém Římě se ty cihly používaly, no a potom přišli barbaři a na cihly se zapomnělo. A potom ve středověku ty cihly naskočily, jako by se prostě nechumlilo a běželi dál a cihly se vyráběly a z cihl se stavělo. Vůbec ta představa, že přijde nějaká kultura, která dokáže zmrazit vývoj, lidský vývoj na 800 let, je prostě jenom pro někoho. Tomu nemůže uvěřit úplně každý, protože všichni víme, že já nevím, ať kdokoliv cokoliv vymyslí, tak stejně je to za rok, za dva, za pět prostě překonané a zase se prostě přemýšlí a vymýšlí něco dalšího. Jo? A je jedno, jestli to bude u prostě nějaký podkovy nebo sedla nebo ve stavebnictví, v jakékoliv oblasti zastavit vývoj na 800 let je prostě nepředstavitelný, nebo na 1000 je nepředstavitelný problém. Naopak Tamanský tedy říká, že to, co máme tady na tom obrázku před tím tisíciletým výpadkem, je prostě vymyšlené. Podle Tamanského všechny technologické společenské procesy byly nastartovány někde ve středověku, možná o pár let dříve, ale v podstatě byly nastartovány tímto způsobem. A další důkazy, nebo logický důkazy, nepřímý důkazy, o kterých si tady teď budeme povídat, to dále dokazují. Co se týče těch cihel, tak je zajímavé to, že nejznámější středověký palác z cihel je pevnost Sforza v Miláně a její vznik je datován, nechtějte teď po mně přesné datum, ale někde v tom 14. 15. století a postavil ji architekt nějaký a jeho syn za 25 let už stavěl v Moskvě Kreml, který vypadá úplně stejně, je ze stejných cihel a má stejné
architektonické figury na sobě, to cimbuří je prostě takové, je prakticky stejné. A ty cihly se prostě šířily tak, jako se šíří každé jiné technologie, prostě svým tempem prostě to postupovalo, čili podle Tamanského čínská zeď bude to samé prostě o nějakých 50-100 let třeba později, jak tam ta cihla prostě doputovala do té Číny. Další věc jsou mince. Já se pokusím, nemám to připravené, jsou to fotografie z té knížky, dá se to nějak prolistovat hezky tady rychle. Další věc tedy jsou mince. Mince, my z Bible víme tedy, že Ježíš Kristus byl zrazen za 30 stříbrných, ale nikdo nám tedy nevysvětlil, kde se vzalo stříbro, případně teda v té přední Asii. A když si tedy představíme, kde se našly římské mince. Počkejte, dejte mi vteřinu, já to rajdu, ať se na to... Tak, zkrátka, existují archeologické mapy nálezů římských mincí. Tohle jsou nálezy římských mincí na území Polska. Tak. Tady máme naleziště římských mincí v Polsku. Poměrně hodně, s Polskem si římskou říši asi nespojujeme. Později se tedy dostaneme k tomu, kde se nám zobrazují. Jo? Vidíme, že jednak je to teda kolem řek, protože po těch řekách se cestovalo, a druhák je to v oblastech, které v tom Polsku máme jako města. Ty víme, že Polsko nebylo velký, že jo? A Polsko je dneska jinde, než bylo předtím. Tady máme Poznaň, tady máme Gdaňsk a ty prostě německý hanzovní města. A tady máme hory a v horách se vždycky najde ruda a vždycky se tam najde nějaké palivo. Jo? Čili to jsou typicky německý sídliště, kde byly nalezeny římské mince s Juliem Cezarem a s podobnými hrdiny. Zajímavé je i to, že římské mince byly nalezeny i na území Ukrajiny. Opět tam, kde byly města a tam, kde byly řeky. Pak je zajímavé, že římské mince byly nalezeny v tom jižním cípu Indie a na Ceylonu. Nebyly nalezeny ani v Bombeji, ani v Delhi, prostě jenom v tom jižním cípu. A tady už vlastně vidíme, že římské mince byly nalezeny i v jižní Africe, i v Mozambiku. Mozambik je poslední místo, kde se čerpá voda, než můžete přeplout Indii. A další zajímavostí je tedy to, že římské mince byly nalezeny i v Číně, i v Japonsku a světe zbožce i ve Venezuele. No a pokud měla být Amerika objevená ve středověku, tak jistě to tam nevozili středověcí numizmatici, že? Další věc je písemnost, je Bible. Učíme se, že první Bible byly napsané na pergamenu a že to prostě psali myši a že se ta Bible přepisovala. Tamanský odkazuje na to, abychom si vzpomněli, jak jsme jako děti hráli tichou poštu, jo? Že jeden prostě si něco vyslechnul a pošeptal to tomu druhému a jaký nesmysl prostě z toho vykouknul na konci. Pokud by myši přepisovali do nekonečna tu Bibli, tak by už pátá, prostě desátá verze byla jistě k nepoznání, protože není možné, aby si tam někde něco nepřidal nebo neubral. Ve finále i pouhá čárka v textu dokáže pěknou neplechu. A další věc je, že když si vezmeme, kolik je knih, nebo kolik by mělo být knih, aby každá ta Bible byla v nějakém klášteře, a pokud možno ne v jednom exempláři,
tak v knize je potom propočítáno, kolik je to vlastně kůží těch jehňátek, kolik by na to padlo, že by vlastně museli vyvraždit celou Evropu prostě z kopovýho, aby mohli mít tento počet v Biblii. Podle Tamanského to bylo všechno naopak a tím se dostáváme zpátky k těm mincím. Považte jenom, jaká je to zvláštní představa, že třeba ty mince byly někdy, já nevím, třeba před 3000 lety, jo? Když pominu, že musíte mít nějaké nástroje na to, abyste vyrobili tu raznici, tak razítkujete ten kov a vyrábíte ty mince a teď to děláte, zase když si vzpomenete na tu časovou osu, teď prostě ten kov razítkujete 2500 let. A někdy ve středověku přijde Gutenberg a řekne, proč bychom neskusili stejný razítko do papíru? Prostě je nesmysl, aby se razítkoval kov 2500 let a teprve od středověku, aby se vyráběly knihy. Protože udělat obtisk do papíru je přece snazší než do kovu. No a takže podle toho Tamanského je to tak, že nejdříve byla Bible tištěna na tiskařských strojích a teprve potom, když někdo chtěl zvláštní, prostě personalizovaný kus, tak si tu Bibli nechal přepsat od nějakého mnicha na ten pergamen a ukazoval návštěvám, co má doma za krásný kousek. Není reálný, že by Bible původně byla v nějakých svitcích od Rudého moře nebo prostě v nějakých knihách z pergamenu, na pergamenu. No, Tamanský, půlka té knihy je věnovaná těm důkazům, hodně se věnuje historii Apeninského poloostrova, vysvětluje, co bylo dřív, my se učíme, že byl nějaký starý Řím, podle Tamanského žádný starý Řím nebyl a všechno se odehrávalo někde prostě Janov, Benátky, Siena, Florencie, v této oblasti. A Řím s tou vlčicí, Řím dostal tu vlčici už potom od té Sieny, když pojedete do Itálie, tak vlčicí s těmi batolaty, nebo je v Sieně daleko více než v Římě. A v Sienské katedrále je na podlaze, jsou na podlaze prostě znaky měst, ve kterém, na nichž je Řím označen slonem. Jak jsem říkal, ta první polovina je věnovaná jednoduchým výkladům, které člověka zpochybní v tom vnímání té původní oficiální historie, ale Tamanský má takové dobré heslo, že dějiny nestačí znát, dějinám je potřeba rozumět, dějiny je potřeba chápat. Častokrát se dneska učíme nebo rozčilujeme, že, nebo říká se, že se máme poučit z dějin, jenomže když těm dějin nerozumíme, je zbytečné čekat, že bychom se z nich něco naučili, že? Čili Tamanský vedle výkladu těch dějinných nesrovnalostí přichází se svojí vlastní jako myšlenkou nebo se svým vlastním výkladem vývoje evropské společnosti. A ujišťuji vás, že u všeho to jsou velmi originální věci, na které si člověk opravdu musí vždycky chvíli zvykat. Velice zajímavý je teda jeho výklad společnosti, jak jako fungovala na počátku. Pokud si představíme, že lidé dřív žili v nějakých hradištích, v nějakých vesnicích, tak ty vesnice byly řízeny nějakým náčelníkem, nějakým starostou a k němu byl nějaký šamán, světec, někdo takový. A tyhle ty dva lidi diktovali těm ostatním,
co je vlastně dobře a co je špatně, jak se mají chovat, jak se nemají chovat a za jaké prohřešky budou vykázáni z té vesnice, protože člověk je tvor společenský a drtivá většina z lidí sama prostě nepřežije. Čili největším trestem bylo vykázání z té společnosti. No a ať už tedy ty vesnice nebo ta společnost byla kdekoliv, tak Tamanský rozděluje lidi na několik druhů, podle povolání. Prvním povoláním je rybaření. Jo? Lidé, kteří žili na břehu moře, uměli vyrábět lodě, uměli s nima plavat, plout, uměli z nich chytat ryby, přivízt je zpátky do města nebo na pobřeží a tam ty ryby prodávat. To bylo jejich řemeslo. Tito lidé se obecně jmenují Řekové a žijí jenom na břehu. V podstatě nevstupují do vnitrozemí. Pokud se rozšiřují, tak se rozšiřují zase kolem toho břehu. Jo? Čili pokud je pravda, že Řecko je domovem Řeků, tak ti Řekové se potom odtamtať roztáhli na západ třeba do Marseje a na východ třeba na Krétu a na Kypr a ovládli turecký pobřeží, ať už tedy středozemní nebo černomořský, a ve finále ovládli pobřeží Krymu. Dalším národem podle Tamanského jsou Slované. Slované jsou lidi, kteří tedy ryby nechytají, ale jsou to zemědělci. A ty původní Slované žili v oblastech, které byly nížinné, a věnovali se tomu, že tedy uspořádávali nebo vyráběli si pole. Vyráběli je tak, že podřízli stromy v lese, ty stromy za 3 roky uschnuly, oni přišli, podpálili ty stromy a z toho popela získávali v prvním roce při tom super primitivním zemědělství stejný výnos, nebo možná i větší, než je dnešní výnos toho našeho průmyslového, chemizovaného zemědělství. Potíž je v tom, že ten výnos šel prudce dolů a po 5, po 7, po 10 letech prostě na tom místě, co? Vyměnit? Po pěti, po sedmi, po deseti letech na tom místě nebylo už co dělat. Jo? Čili Slovan je člověk, který ví, že musí včas podříznout nové stromy, musí si vyrobit to pole, když to pole vyrábí, nechává tam ty nejvyšší stromy stát, protože na nich přistávají a hlídkují draví ptáci, kteří pak sbírají ty myšky, které by mu jinak tu ohrodu mohli ohrozit. Musí taky vědět, který kus lesa si má nechat, aby měl kam chodit na lov, na borůvky a tak podobně. A když si staví dům, no tak si ho staví prostě takový nějaký přiměřený pro sebe, pro svoji rodinu a hospodaří takovým způsobem, že ví, že za to určený období, za ten předpokládaný počet let se stejně bude stěhovat. To je tedy Slovan. Dalším jakoby národem podle Tamanského jsou Němci. Němci jsou lidé, kteří žijí v horách nebo přinejmenším na nějaké vrchovině a jsou to založením technici. V těch horách bývají zdroje, naleziště nějakých kovů, čili Němci jsou prostě havíři, umí prostě čerpat, dobývat ty kovy, umí je zpracovávat a provozují manufaktury, vyrábí nějaké takové, řekněme, průmyslové zboží, řemeslné zboží a to je jejich doména. Jo. Nestěhují se, nemigrují, jsou na jednom místě a ty kovy zpracovávají ve výhních, tudíž potřebují dřevěné uhlí, primárně bukové, které dává potřebný žár a to dřevo je pro ně drahé, vzácné, proto
Němec ví, že se stěhovat nebude, tudíž si staví větší domy, ale je spořivej, takže ty domy jsou hrázděný a ty políčka jsou vylepené hlínou, ty stěny jsou vylepené hlínou, aby ten dům vyšel prostě co nejlaciněji a ty domy jsou velký, aby se prostě do něj vešla celá rodina. Dalším národem jsou, zase kdybych to měl přeložit z té ruštiny, oni tomu říkají turkské nebo turkistické národy, čili to jsou primárně kočovníci, honáci. Jsou to lidé, kteří obývají tedy zem, která se nehodí pro zemědělství, je zpravidla suchá a hodí se pro pastevectví. A tyhle ty lidi tedy žijou ve stepích, jo? A v podstatě jsou to ta území, které si umíte dobře představit. Je to od Maďarska do půlky Číny. To všechno jsou prostě turský národy a mají podobné jazyky. Například maďarský kůň se řekne ló a v ruštině teda známe lóšať. A nebo Alma je jablko a město jablek je Alma-Ata nebo něco takového v Kazachstánu. To je jenom takový příklad. No a takže to máme takhle tyhle ty čtyři národy, které jsou podle tamanského jakoby základní jakoby čtyři profese, které tvoří národy. Že to má něco do sebe, my Češi víme nejlépe například z protektorátní mapy, protože Hitler, když si vzal to pohraničí, tak si nevzal jenom pohraničí, vzal si i Jihlavu, vzal si i, já nevím, Svitavy, nebo co, prostě tyhle ty území s těmi kopci a nám tedy nechal ty nížiny. Naopak zase, když si vezmete Krym, tak na Krymu skutečně na tom pobřeží byli Řekové, v těch kopcích byli Němci a všichni znáte pojem krymští Tataři, protože ty hory jsou jenom na pobřeží a většina toho Krymu už je potom step. Čili na některých těch místech se to potvrzuje. No a... Na začátku, když jsem mluvil o těch vesnicích, tak a o tom, že o pořádek v těch vesnicích se staral ten náčelník s tím šamanem, který tedy vykonával, šaman určoval, co je dobře a špatně, a náčelník, řekněme, vykonával. No tak ve chvíli, kdy se objevili lidé, kteří se začali věnovat obchodu, no tak tito lidé vymysleli, že bude někde nějaké místo pro ten obchod. Čili vznikly nějaké jarmarky, někdo něco naložil, vez to tam. A jarmark byl třeba jeden den v týdnu, řekněme, ale v určitý okamžik se nevyplatilo jezdit domů a vzniklo obchodní náměstí. U toho za těmi stánky si každý postavil už dům a vzniklo město. Podle tamanského tímto způsobem vzniklo město. A ve stejnou dobu, kdy vzniklo to město, a to město vzniklo kvůli tomu obchodu, no tak museli také vzniknout peníze. A někde v rohu toho obchodního náměstí stál kostelíček. A ten kostelíček tam nebyl proto, aby tam zemědělec Slovan nosil chleba a vajíčka a Němec, aby tam nosil podkovy a Řek, aby tam nosil ryby. Ten kostelíček tam stál proto, aby tam prostě byly přinášené peníze. A ten obchod, to obchodní město, prostě to tržiště, to město musel někdo provozovat, protože ty zemědělci a ty řemeslníci a ty rybáři v podstatě neměli ty peníze nebo nebyli zvyklí s nimi pracovat, nebyli zvyklí je počítat. Čili tady vznikla někde prostě ta páté etnikum a to jsou Židé, jo? Čili Židé nemusí být primárně zástupci nějakého semického národa, ale Žid jako organizátor toho obchodu prostě může být stejně bílý jako já.
znáte to zase, nebo moje ročníky to znají jako bony, že jo. To jsou prostě lidi, kteří vědí, nebo kteří si svoji dovednost a svoji jaksi životní ambici postavili na tom, že vydělávat lze prostě prací s penězi a ne prací rukama nebo něčím jiným. Čili tímhletím, takhle on má rozdělené ty národy. A mě to zase teda dává dost dobrý smysl, protože my jako národ jsme si prodělali české národní obrození a v rámci toho obrození nám bylo vysvětleno, že my jsme ty Češi, my jsme ty dobrý a okolo nás jsou ty Němci, to jsou ty špatný, co nás utlačujou. A teď to teda musíme jako dostat někam do nějaký podoby, do nějaký síly. Ale prostě ta minulost byla... Ach, sakra. Ta minulost byla prostě takováhle nějaká, jo? Tady všude na těch bílých místech žili prostě zemědělci a ve chvíli, kdy přijeli do města, no tak tam prostě zpeněžili tu svoji úrodu a v těch městech žili německý řemeslníci a němčinou zvanou jidiš je tam obsluhovali prostě, ani nevím, jak bych to nazval, polský židé nebo prostě něco takového, jo. Nemyslím to vůbec nějak pejorativně, prostě nic proti židům samozřejmě, jenom to vysvětluju jako určitý vzorec chápání týhletý toho výkladu, toho tamanského, toho autora. No a Tamanský dále potom i rozebírá takové věci, jako je prostě státnost a jako jsou, co to vlastně ta státnost je a jak to, které území může získat právo nebo alespoň oprávněný nárok na nějakou státnost. Především vždycky to území, když je nějakým způsobem schopné fungovat, tak musí být soběstačné, musí se samouživit. Většinou se vlastně města, to jsou oblasti, kde se lidi nemusí živit bezprostřední výrobou potravin. Dřív prostě všichni se živili svojí výrobou potravin, jo? Přinejmenším tedy ty tři etnika, Slované, Řeci a turské národy. Později, když došlo k těm městům, tak ve městech už lidi nebyli nucený nebo neměli tu potřebu vyrábět potraviny. Někdo někde v nějakém okamžiku, v nějakém místě musel přijít na ten trik, na to know-how, jak lidi řídit, jak jim nabídnout nějakou vyšší formu toho společenského života. To znamená, když se podařilo, aby fungovaly obchody, obchodní tržiště a aby se stavěla obchodní města. Tady tam prostě přišli lidi z různých oblastí, s různými životními návyky, standardy chování, no tak je bylo zapotřebí sjednotit, bylo zapotřebí jim dát ten standard, aby se k sobě chovali slušně, čili... To je v podstatě účel té naší Bible, aby byly sjednocený standardy chování a aby každý dostal prostě do své duše, do své hlavy toho vnitřního policajta a přijal tu myšlenku, že je neustále sledován a že prostě se musí podle toho chovat. V další části se popisuje, že v rámci té římské říše lidé jako Alexandr Makedonský, Julius Caesar a sultán Sulejmán byli prakticky vrstevníci a byli to imperátoři. Je to chyba, které jsem se dopustil při překladu té knížky.
teprve později, když už to bylo dávno vydané, jsem zjistil, že slovo imperátor znamená vojevůdce. Tím, jak jsem vyrost v Rusku, tak Rusové používají slovo, stejně znějící slovo imperátor jako císař. To znamená císař v podstatě ruští carové, což pravděpodobně jsou taky císařové, že ano, cár, císař. Tak o ruských carech se taky hovoří jako o imperátorech, ale v podstatě v tom antickém Řecku, ať už teda bylo antické nebo středověké, tak ti imperátoři to byli především dobyvatelé. Co dobývali? No, dobývali ta území, která byla mimo metropoli. A v Polsku dokonce mají nějakou publikaci, kde se popisují nějaké historické události a ta publikace se jmenuje nějak ve stylu Julius Caesar v Polsku. Čili tito imperátoři dobývali ta území tím způsobem, tak jak já si to osobně vysvětluju, to už není tamanský, ale jako univerzální šiřitelé křesťanství pro celou Evropu, velice výkonný duo Cyril a Metoděj, kteří tedy prostě přišli a přinesli to know-how pro tu organizaci společnosti. Když si představím, že v Čechách prostě by vládnul nějaký kníže a teď tam prostě přijdou dva cestovatelé s doprovodem nebo bez, to je jedno, a ten jim říká, jste unavený, chcete najíst, napít, vykoupat, vyspat a zítra si půjdete dál, že jo? Říká, ne, my jsme vám přinesli křesťanství. Říká, no dobrý, no a co to jako je? No to je nový náboženství. Říká, prosím vás, tady máme Peruna, slouží nám, dědovi sloužil, tátovi sloužil, nám funguje, perfektní, nepotřebujeme žádného Ježíška, jo? Říká, klid, prostě, kolik tady máš lidí, jo? No tady prostě všude, že jo, tady kolem, jo, tamhle ve vesnici a tamhle za řekou a za lesem, všude lidi, jo. No a kolik jich máš? No spoustu. A co ti nosej ty lidi? No když potřebuju, abych rozhodnul, no tak vezmou nějaký dary, přijdou, že jo, přinesou dary a rozhodnu, jo. No a tyhle ty dva mu říkají, no tak podívej se, a my tady jsme od toho, aby jsme ti ty lidi spočítali, a aby ti nenosili, když potřebují, aby si rozhodnul, ale aby ti nosili každý týden. A k narození bonus, ke křtu bonus, ke svatbě a k úmrtí taky bonus. Skvělý kšeft, jeden v tom napůl, my máme know-how a ty máš prostě náklady. Jo? A tímhletím způsobem prostě vznikaly potom ty království, protože víme, že teprve od nějaké doby prostě byly knížata povýšena na krále. Proč byly povýšeny na krále? No, protože získali to uznání toho centra. Teprve prostě ten Řím, ať už teda to byl nebo nebyl Řím, tak ten Řím prostě ho potvrdil jako uznaného krále. A i ten Cyril s tím Metodiem, nebo Julius Caesar, nebo kdokoliv to byl, tak když prostě přišel a ten by mu řekl, já toho vašeho Ježíška nechci, on řekne, nemusíš, my se dohodneme, my máme času dost, my se dohodneme s tvým mladým. Ale to, co o tebe chceme už dneska, to je, aby se tady prostě hejbal obchod a aby se našim kupcům na obchodních stezkách nikomu nic nestalo. Já jezdím od 15 let na chatu do severních Čech. Severní Čechy jsou posety takovými těmi kopci, co vypadají jako vyhaslý sopky. A na každém tom kopci je nějaká pevnost, jo? Zřícení na pevnosti. No a když jsem byl malej, tak jsem se táty zeptal, co to je za pevnosti. A táta říká, no to jsou ty obchodní cesty. Když jsem potom v nějaký tý základní škole měl ten atlas dějepisu a tam jsem skutečně viděl obchodní cesty, teď to takhle bylo natahané různě po té Evropě, a jedna skutečně vedla přes ty severní Čechy, někde z Benátek, třeba do Štětina nebo někam takhle. No a
já jsem si říkal, no to jsou ty obchodní cesty, že jo. Tak tudy asi jezdili ty kupci, měli ty vozy, že jo, a na těch vozech ty vozy měly plný pomerančů nebo nějaký špulky tam měly prostě, nebo prostě sukno nějaký benátský, že jo, teď ho vezli někam tamhle na sever, jo. A vždycky přijeli k té pevnosti nebo k tomu hradu a ten zbrojný říkal, stát, co to nesete, co to vezete? On říkal, no vezu pomeranče nebo vezu prostě látku nějakou. A zbrojný řekl, dobrý, tak mi dej tadyhle, hele, dva pomeranče, tady mi ustřihni metr látky a můžeš je dál. Jo? Nebo jak si myslíte, že to fungovalo? Prostě nic takového se určitě nedělo. Prostě ten kupec dostal nějaký glejt, nějaký razítko, nějaký diplom nebo prostě něco a s tím jel a vždycky takhle zamával, že má prostě propustku a jel. A někdo ten celoevropský obchod musel organizovat a kvůli obchodu se to všechno dělo. Jo? Já dneska, kdybych si nepřečet knihu Tamanského, několikrát v mém případě teda, tak když třeba slyším někde tamhle v televizních novinách, že se připravuje nová hedvábná stezka, jo? No tak si říkám, jaká hedvábná stezka, o čem to ty lidi mluví, jo? No ale prostě ty obchodní trasy, to je tak důležitý, že to nejsme, že prostě jako člověk, který se nevěnuje mezinárodnímu obchodu nebo mezinárodnímu nebo státní ekonomice, tak to prostě není schopný docenit. Jo? Jsou to naprosto zásadní, naprosto určující věci. Čili Tamanský vysvětluje i takhle jakoby jiný pohled nebo logický pohled na tu ekonomiku, na to šíření křesťanství, že křesťanství je především organizace obchodní společnosti. Je tam ještě jedna myšlenka, že ta římská církev fungovala vlastně jako investiční společnost, jako velká bankovní firma, velká bankovní autorita. A vždycky, když je někdo velký, tak mu někde roste nějaký prostě malej škůdce. A když se dneska podíváte na nejstarší banky, tak nejstarší banka v Evropě je Sienská banka Monte dei Paschi, která byla založena na konci 1400 konec. A tato banka má ve svém současném letáčku firemním, prostě propagačním letáčku, má takovou citaci, že je to banka, která se od samého začátku věnovala mikroúvěrům. To znamená, že ta banka neměla možnost dělat velké kšefty, protože ty byly obsazené a těmi mikroúvěry prostě holila, tak jako je to dneska, že jo, každýho toho jednotlivce a snažila si ho zjistit, zmapovat, aby jí teda s úvěrem neutekl. To znamená, že ty velké obchody, velké investice dělala, řekněme, církev, takový ty třeba ty antický vodovody, jak známe, a katedrály a takové věci. A vedle toho vznikla nová vrstva finančních institucí, něco třeba jako dnešní lichváři, ale tenkrát se to jmenovalo banky. A ty banky prostě rostly a sílily, protože pracovaly s daleko větším procentem, s daleko drsnějších podmínkách. No a v určitý okamžik se ty síly prostě srovnaly a vypukla válka, kterou všichni známe, všichni víme, jak dlouho trvala, nikdo nevíme, kde začala, nikdo nevíme, kde skončila, víme, že skončila Vestfálským mírem a jmenovala se 30-letá válka. V rámci 30-leté války došlo k rozdělení Evropy na katolickou a protestantskou část, tak jak to všichni známe, s tím, že i v katolické, i v protestantské části jsou enklávy, nějaké zastoupení těch úřadů, ale v podstatě ta Evropa je rozdělená na katolickou a protestantskou část. A ta protestantská část je taková zdánlivě liberálnější, taková
progresivnější, dynamičtější, rychleji se rozvíjející a v podstatě, dalo by se říct, i drsnější. Pálení čarodejnic je v podstatě protestantská záležitost. A právě tenhle ten rozdíl, to rozdělení toho světa, starého světa Evropy, na katolickou a protestantskou část, se odrazilo i na Ameriku. Víme, že Amerika byla osídlená nebo objevená Kolumbem ve středověku, ale máme Latinskou Ameriku, čili katolickou Ameriku, a máme severní protestantskou Ameriku. Hovořím o Americe proto, že na té Americe je to lépe vidět, je to zřetelnější. Katolíci, ať už jsou nám třeba sympatičtí nebo nesympatičtí, to je jedno, ale je to kultura, která plánuje na delší období a zkoumá následky svých činů kvalitněji než ti protestanti, kteří jdou prostě po tom cíli, abych tak řekl, hlava nehlava. Katolíci, když začali osídlovat Jižní Ameriku, tak si na to udělali čas. Poslali tam ty svý misionáře. Ty misionáři přišli k těm indiánům, naučili si jejich jazyk, získali si jejich důvěru. A v podstatě ty misionáři je naučili, prostě navázali s nimi vztah. Ti misionáři z nich udělali trochu víc lidí. Naučili je věřit na Ježíška, ale nebáli se to kombinovat s kdejakými prostě symboly pohanskými, neřknuli s nějakým vůdu. Důležitý je, že prostě věří na toho Ježíška. A potom tedy katolíci už je naučili i dobývat stříbro a dobývat zlato a pak už prostě se vozilo to zlato z Jižní Ameriky ve velkém, to asi všichni vědí. Ale tohle to všechno trvalo strašně dlouho a vyžádalo si to spoustu času. A když přišli protestanti do Severní Ameriky, hovořím schválně speciálně protestanti, tak zase prostě ta schopnost vidět, jo? Nám řekli ve škole, že severoamerický indiáni byli slabí a nehodili se pro práci na polích, na plantážích. Není to nějaká blbost? Vždyť ten indián prostě bojoval se sousedním kmenem, dokázal zabít bizona nebo nějaký jiný ošklivý silný zvíře a konec konců kempoval celý rok v zimě ve stanu. Jo? Čili to nebyl žádnej slabý člověk. Jo? Problém je v tom, že ten problém bude zase v tom rozdělení toho světa a v tom přístupu k tomu světu. Prostě ti protestantští kolonizátoři přišli, podívali se na severoamerický indiány a shledali, že oni prostě tu práci těch 100 let, aby se s nima babrali, než z nich udělají něco prostě použitelného, nemají. Tudíž se rozhodli je prostě vyvraždit a do té Severní Ameriky si přivezli černochy, ale ty černoši to nebyly žádný černoši, který by se honili někde prostě po poušti nebo po nějaký džungli. Jo. To byly, v té době už to byly křesťané a v té době už to byly zemědělci. Třeba ne moc dobrý, ale už to byly, jo, protože ti katolíci dříve než osídlili Jižní Ameriku nebo než kolonizovali Jižní Ameriku, tak kolonizovali i tu Afriku. A ty lidi, ty černochy, ty místní obyvatelé nějakým způsobem prostě připravili, kultivovali. Ale bohužel ne dost dobře na to, aby to místní obyvatelstvo drželo pohromadě, ale naopak prostě byli natolik, abych tak řekl, mravně nízcí, že jeden prodával druhého, protože opět žádný protestantský
obchodník s otroky neběhal po Africe a nechytal žádný domorodce do lasa, ale prostě je nakupoval na trhu. Čili černoši se dostali do Severní Ameriky proto, že byli pro práci na poli lépe připraveni než severoamerický indiáni. A pokud se dneska učíme, že Cortés povraždil půlku Jižní Ameriky, tak si říkám, kdo nám to říká a proč.